Já vás zdravím dnes u nového videa ze hry Shadowgun. Tuto hru 100% znáte. Byla první na Android a iOS. Tato hra. Určitě potom ji dali na počítačové zařízení, takže teď si ji můžete zahrát na počítači. Má to poměrně slušnou grafiku. Na to, že hra má docela málo megabajtů, asi 200. Hru jsem hrál na tabletu, potom vyšla na počítač, tak ji teď hraju spíš na počítači, ale sem tam si ji zahraju, protože samozřejmě hraju větší pecky a samozřejmě hraju lepší hry, no tak tohle nebylo špatný. Jako 5-0, teď na to úplně koukám, jako teď 6-0, dobře. Já nevím, proč mě nikdo nezabije, sakra. A granát hodí úplně mimo, no to jsou... To je asist. Takže jdeme mu tamhle naproti. Takže za náma nikdo není, takže jdeme mu tady naproti. Oh. Oh. 7-0. Ne. No, jsem přebíjel, takže... Takže už máme dít, no to nevadí, ale jako začátek dost dobrý, 7-1. Na to, že to moc nehraju a tohle je moje oblíbená zbraň teda ze všech. Tím jsem všechny... Ne. No granát, ale máme 9-2 a jsme první, takže já se pokusím určitě být v prvním videu. Ať se to trošku aspoň povede. Myslím, že skočil ze zhora. Z té díry dolů. A tam mě zabil, takže já si to taky... A ona ještě tam, jo, tamhle to. Necháš ho bejt, ty hajzle. Tak, u stříleček, nevím. Zkoušel jsem nebejt sprostej, ale... Prostě to nejde. Protože někdo vás třeba naštve a hned musí být sprostý, nebo někdo vás zabije ze zádu a hned, no to češnu, bude trapáček, no. Prostě... Ke střílečkám to patří. Na takovouhle dálku, tyjo, tak to byl dobrý kill. Má brokárnu, ale ani se jednou netrefí, tak to je frajer teda, tomu tleskám. Tamhle, tady běžel nahoru. Takže já se pro něj dojdu. Kde? Tady. Ježiš. No, ještě si mě málem dá. Takže já si tady počívkám u lékárničky, máme 17-3. Což je úplně OP skore, jo. A tamhle další. Ne. Tak, jo. A už mám jenom to, tak já si vezmu sniperku, zase jsem vůbec. Oh. Já ho netrefím prostě. Sniperka. A on si hodil granát, tak to je frajer, no. On se zabil sám granátem. Tak to ne. On chce po něj hodit granát, ale místo toho tak si ho hodí pod nohy. No takže já mám jenom 9 nábojů, takže já zkusím s těma 9 nábojema někoho zabít. Snad se mi to teda povede. Oh, no, to si děláš srandu. Takže teď už mám jenom sniperku, já si ji přebiju. Ale tou tady nikoho nedám. Protože... Ježi, já jsem se zapnul. Ne.
Ne. Já ho prostě nedám. Ne. Jo. Ne, on ho někdo zabil místo mě. Jako, ale já ho myslím, že trefil. No. Takže 24. Docela dobrý skore. Hraju to přes Facebook, jak můžete vidět, tady je nějaký na Androidu. No ale to se moc teda nestává, že je někdo na Androidu. Většinou vás to připojí prostě do těch, ty, který hrajou na PCčku a aby to bylo fair. A ty, co mají prostě, ty, co hrajou na Androidu nebo na Apple a takový, tak ty to hodí prostě do toho, ty to nehází do těch her, kde hrajou na počítačech. Takže, ne. Když jste mohli uvidět, no. Tak nevím, jestli teď mě zabil on, nebo někdo ze zádu. Tak to už se asi nedovím. Ale 1 sekunda. Takže vyhráli jsme. A teď jste mohli vidět deathmatch. A za chvilku si ukážeme, teda až nám to doběhne, tak si ukážeme zone control. To je takový, rozhodně znáte, zone control je to něco jako z Battlefieldu, zabíráte vlajky a těm protivníkům to odečítá body. A potom, když jim odečtete ty body a bude jich prostě ten protivník bude mít 0 bodů, tak samozřejmě prohraje a vy vyhrajete. A tak to je takhle navzájem, si zabíráte vlajky, takže sami uvidíte. Snad budeme mít nějakou mapu, kde se dá využít sniperka, takže tadyhle se nedá využít, to nevadí. Ale většinou sniperky jsou do zone control, do deathmatche sniperky se moc nehodějí, ani na to nejsou mapy. Tahle mapa se celkem k tomu hodí. No, tadyhle ta mapa prostě má všude takovýhle ty štíty, jak můžete vidět, abyste se schovali, takže ta sniperka, no, uvidíme. Takže, takže já jdu na Cčko, tamhle na tu lajku, už nemám sprint, musím si odčinout, tady můžete, vedle zbraně nalevo, si můžete všimnout toho sprintu. A teď mě to vybývá a teď zastaví, teď, no. Že si tak, já chci body za tu vlajku, O, někde je za mnou, že jo. Ne, Centrina tam je. Tu můžete skopnout, ale já si ji bojím. Jo, dobrý. Tamhle ten má sniperku, jste mohli vidět, někdo nám zabírá. Takže dáme sem Centrinu. Tak, raketovou Centrinu jsem sem dal. Ty XD, pojď sem. No. Takže Cčko je naše, já jdu na Dčko. Skoro je zase 4-0. To když natáčím, tak mi to jde, ale když jsem nenatáčel a zkoušel si to jen tak mi to teda vůbec nešlo. Ale tak doufám, že se vám to bude líbit. Je to moje první video, co natáčím. A budu to natáčet vždycky nějaký hry, nevím, když tak si něco řekněte, co bych měl natočit. To je úplně jedno co. Takže zabereme Dčko a potom půjdeme na Ečko. A když jim zaberete všechny vlajky, tak on jim to bude uvírat strašně rychle, ty body. To vedle toho sprintu, jak můžete vidět tam. Já nemůžu myší najet na to. No, takže teď mě zabil. Vedle sprintu nalevo máte prostě body, to je prostě, to jde vidět, tady, takhle. Ty jsou naše a ty modrý jsou protivník. To jsem tedy na mě nestihl ani zachytit. Což se mi teda rozkop. Takže tadyhle to někdo nehlídá, jinak skáčete mezerníkem. Tak. Ne! Ježíš, já jsem zapomněl. Já jsem nedal rychle to, abych se zvednul, takže mi zabili. Pojď sem. Já ho no já ho chtěl úplně skopat, jakože prostě mu dávat furt kopy a zabít ho takhle, no. Tak to se mi nepovedlo. Takže tamhle... No, měl jsem asist teda. Takže Ačko je naše a teď se prohodily strany. Nebo ne? Ne.
no can do. Charge! Charge! Zhomba jsme dali ten blesk, nevím k čemu slouží. A teď si můžete takhle dorozumívat, třeba že nemáte armor tady. Gun's dry. Třeba Amerika. I'm bleeding out. Takže já se pokusím dát někoho tím. Se pokusím dát někoho snajperkou tamhle toho třeba. Já myslím, že ty hajzle. Oh, granát. On jde tudy. No. Sakra. Kubus X. Kubus XD. Já si myslím, že nejsem první. No jsem? No tak to je dobrý, no. Já musím zabrat nějakou vlajku, abych se udržel první, nebo někoho zabít pořádně. Ale tady vám dávají body spíš. Tak. Už jsem ho zabil, ty šašku. Když jdeme na Dčko. Zkusím, vezmu si sniperu. Snipu si vezmeme. No. Takže... Au. Ale dej si sentrinu, a ti stejně skopnu potom. No, 2 do mě jděte, děti, jo. No, 3 do mě šli. Sakra, tyjo. No, nejsem první, pane bože. Musím být první, prostě, abych v prvním videu byl prostě první. Sakra. V deathmatchi jsem byl první. Jsem měl skóre dobrý docela. Tak chci být taky, pojď sem. Pojď do videa, pojď, dej mi body. Ještě někdo, pojďte. Natáčím video. Škoda, že stejně nejde dát. No, natáčím video, pojď sem. Jo. Dobrý. Jsem první, ne druhý. Sakra. Ještě někdo. Škoda, že se tady nedá psát do chatu, to mě úplně štve. To bych napsal, ať někdo jde. Oh, ne, ten granát mě no. Ježíš, natáčím video, tak mi můžeš pomoct, sakra, halo. Já to ještě snad doženu, prostě chci být první, sakra. Se tady úplně nezáleží, kdo bude první, ale... Chci být prostě king, ne jeho týmu. Ježíš. No, tu zbraň, co máš, ty mám taky, no, tak nemachruj. Ale moje bere víc. Já myslím, že to je proti... No, tam je sentrina. A tamhle jsou ty. Oh! Tam, do prčic. Já mi zaberu. Nejlepší, no, když... Sakra! Pane bože, 200 bodů, 2 killy potřebuju, sakra, prosím. Toto... No... Ne, sakra. Prosím. Takže rychle běžíme na Dčko. Honem, Dčko. Teď si to teda moc nedávám, 10-6, to se vám omlouvám. Tady jo! Ještě 2 killy, sakra. 2 killy, víte, pojď sem, xdáků. Zabereme vlajku, dáme si sem. Jo, nejsiš to ty ten vid, že jo? Ne, dobrý, tak za to nedostaneš body. Dobrý. Vid tady není. Ježíš, ještě pár bodů, honem. Ježíš, ne, nezabij mě. Natač. No, sentrinu si na mě dej, že jo. Jo. Jo! Jsem první. Cože z taky dálky? Prosím. Víte, nedávej kill, prosím. Ne. Zabijte ho někdo. Prosím. Snad budem první.
ještě potřebuji kill. Kde je nějaký ten vid? Nedávej kill. Prosím. Jo! Jo, zase jsem první, takže... Jo. Takže tohle video se snad povedlo. Snad mě tam nebudete hitovat, že jsem lama a takový. Jo. Sice má víc killů, ale já jsem teda asi zabral víc vlajek. Ale jo, jsem první, takže... Takže tak. Takže to bude asi pro... Možná jsem ještě 17. level, no tak to nevadí. Ukážeme si zbraně, které tu jsou. Takže tady to jsou jakoby ty rychlé zbraně. Tady to máte ve brokovnice. Tadyhle, nevím, třeba tahle zbraň je úplně začáteční, co máte. Máte brokovnice, tady máte teda taky jako rychlý zbraně, tady máte potom kulomety. Kulomety, tuhle mám zbraně, tady vždycky vidíte tu fajfku. Takže tu mám naplno vylepšenou tu sniperku, kromě toho zaměřování to stojí 225 goldů a já mám 119 goldů. Takže si na to šetřím. A potom tuhle zbraň mám, tuhle sniperku si chci kupovat. To je docela dobrá. A potom, nebo tuhle. To je fakt luxusní, to se mi líbí, tam má dobrý zaměřovadlo, to je... Tahle zbraň je Shadowgun v traileru. A to se mi fakt líbí. Tady máte raketomety, tady máte různé granáty, tady máte třeba minu, flash, takový ten... Tady máte flash, tady máte, myslím, že... Jak se to jmenuje... Debovnici, nebo nejsem si jistý, nevím co to je, to jsem měl minule, ale... Ne, radar, jo. Teamplay, tady máte medic, taštičku, tady máte potom lepší medic taštičku, která healuje víc. Tady potom máte armor a tady máte potom různý detektory, které vám ukazují, kde jsou hráči, jako protivníci. Poté tady máte sentriny, ty stojí sice draho, ale to máte tady. Víte, že každý 4 dny, když dáte 1000 skore, teda 3000 skore, tak dostanete sentrinu. Takže já si sentrinu ani nekupuju. Tady máte, abyste mohli mít víc zbraní, víc třeba granátů nebo něco. Tady zase granáty, ne, tady jsou náboje a tady jsou zase granáty, takže tak. Tady jsou boty, tyhle boty, ty jsou na sprint, že sprintujete rychlejš, shiftem, a tady ty boty, že běháte rychlejš, ale nemůžete používat sprint. Takže já používám ty na sprint a tyhle nepoužívám, protože jsem si myslel, že budou lepší, ale mám je koupený. Teď tady máte štít, 20% a tady 40%, co vám odemkne až od 25. levelu. Tady máte zase životy a pak další životy lepší a dražší, takže to bylo o téhle hře. Doufám, že se vám teda video líbilo. Dejte like, případně odběr a já se s vámi loučím u příštího videa. Čau.